Ty už víš, kdo jsou naši návštěvníci? Ahoj, Leo. Hádej co? Není to obyčejný klokan, ale klokan skalní. Skalní? Ano, patří z klokany do stejného rodu. Ale, jak jsi všiml, tihle jsou menší. A ten, kterého jsi našel, je dokonce klokan žlutonohý. Klokan skalní se jim říká, protože žijí ve skalnatých oblastech, na útesech a občas i v jeskyních. A jsou to vak s vakem? Myslím, že se snažíš říct vačnatci. A ano, jsou to tačnatci. Takže svá mláďata nosí ve vaku. Při narození váží 1 gram. Bohužel tam, odkud pocházejí, už jich moc naživu nezbývá. Žijí jen na několika místech v Austrálii. To znamená, že je velice důležité vrátit je domů. Přidejte se k nám. Ano, Leo, to uděláme. Uvidíme se dole.